Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 21. 66. 64. 65. 73. 51. 72. 17. 71. 2. 12. 62. 47. 26. 78. 68. 53. 61. 59 a číslo 7. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 0, 2, 3, 7, 3 a 0. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky, sazka.cz. Všem výhercům blahopřejeme.